Dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Michael Kocáb. Michal Kocáb, muzikant, politika, skladatele, já nevím co všecko, ale já jsem hlavně chtěl, aby tě lidi viděli, než tě zavřou, protože ty jsi se podílel na tom, aby si aktivně si počínal, aby Rusové opustili tuto zemi a za to budeš ještě spravedlivě souzený a potrestaný. A já ten rozhovor zapřu, já řeknu, že jsi mě k tomu donutil. Jo. A koukal jsem, že jsi si zase tady teďko vlez do těch protestních akcí proti té milé návštěvě a pak jsem od tebe dostal takový mail, kde jsi z toho byl dost rozrušený, já tě na jednu stranu chápu, my tady z toho máme taky ukázky, aby jsme to viděli. No a jak se cítíš dneska? No tak tady se cítím dobře, když vidím, že se ti podařilo i z tohohle udělat legraci, tak to znamená, že to není tak špatný, jak se říká, že kdyby to nebyla sranda, tak podívej, tady máme, tak by to bylo k páči. Tohle je důležitá věc, tohle jdou kriminalisti na FAMU, to dodala FAMU, se zeptat, proč tam mají vyvěšenou tibetskou vlajku. A dneska říkala paní Jermanová z ANO v rádiu, že ona o tom neví a že to je možná v novinách, že to je možná fáma. Tenhle ten zvyk českých politiků, když něco zatloukají, že říkají, že oni o tom nevědí. Jako kdyby říkali, já jsem negramotná a ještě se s tím vytahuje, mě fascinuje. A tak to je speciálně pro ní. No a ty se šli ptát na FAMU děkana, jak on řekl, proč mají vyvěšenou tibetskou vlajku, protože mu přišli říct, že Číňany to štve. No. To jsem slyšel, je to něco šíleného. A je to způsob, ale který vlastně nám pan prezident Zeman v praxi předvádí, jak stabilizovat společnost. No ale to oni umějí Číňané. On se to tam naučil, on nám to tentokrát poprvé ukázal v praxi. Dřív se tomu říkali policejní represe, anebo řádění tajných, protože to je tohleto. Ještě si můžeme pustit další ukázku. Ale dneska už to není tak hrozný, dneska už je to stabilizace společnosti. Ano, dneska je to vlastně pozitivní prvek, jak tady konečně, tady máme. Tak se podívej, tady se to malinko rozestabilizovalo. A to jsou ty dovezení vítači. Ty jsou dovezený, prosím vás, to je import. Oni je přivezli autobusama. No a tady je zajímavý, že on ten kameraman si chce natočit, co to tam mají v té krabici a hned je to málem boživot. To tady uvidíš. Tenhle, ten mu tou flaškou začne srkat do obliče. Na to, že jsou to takový přátelé, mně to přijde hrubý celkem. No a pak se to ještě zhorší. No tady už je čistá strkanice česko-čínského přátelství. A největší nervy z toho má policaj, tenhle přiběh je nejvytřeštěnější z toho, co se... Ten potřebuje pomoc tam ochránit, okamžitě. No a ty jsi byl taky někde takhle? No jistě, no tak my jsme byli na tom Hradčanském náměstí, že, kde jsme měli ohlášenou pokojnou manifestaci. Ano. A protože jsme Češi, tak jsme to ohlásili ještě skutečně tak, abychom vyšli vstříc ministerstvu vnitra na dobu, kdy zrovna prezidenti byli v Lichtenštejnském paláci, čili úplně na jiném místě. Aby jsme se nedostali do toho konfliktu. No to všem samozřejmě, to všem našim představitelům bylo fuk, takže to tam zalígrovali. A musím říct, že poprvé po 25 letech od sametové revoluce, nebo kolik to je, ono je to díl, jsem to asi špatně spočítal, jsme vlastně stáli opět proti těm zakuklencům, kteří ještě pořád s tou setrvačností, když to byli mladí kluci, a musím říct, že ty policajti z toho byli zmatení, podobně jako jsme tady viděli, takže nemůžu jim to zazlívat, byl to rozkaz. Tak nicméně tam prostě stáli proti normálním svobodným občanům, který pod ústavou, pod jako svým ústavním právem přišli vyjádřit jakoby jiný názor na to, co teďko vyvádí pan prezident ohledně Číny, že jo. Protože jak jsi říkal před chvilkou, že se možná přijedou i na oslavu Karla IV., tak bychom se možná mohli už dočkat i Francouzáku. No a druhá věc je, podívej, jakmile jich tady bude více jak 10 milionů, tak začne být diskuze, my jako národnostní menšina budeme mít jiný starosti potom. No určitě. Ne? A myslím si, že budeme přátelství hodně nakloněný. No, ale pak je tady ještě jiná věc, o které se moc nemluví. Zajímavý, že se to úplně pomíjí, že to je jediná země, ještě
Severní Korea, pozor, to ještě může přijít na řadu Severní Korea, že to je jediná země, kde přežil ten komunismus v té hrozivé podobě, jak jsme ho znávali i my z období stalinismu. Tam padlo za oběd nějakých, já vím, že se do toho pořadu nehodí, ale nějakých 40 až 60 milionů lidí a je to stále tatáž komunistická strana, čili ta okázalost, kterou se my s ní jako kamarádíme, ta okázalost je podle mě nepřijatelná. Ale oni ti na to řeknou, že když byl v Británii, čínský prezident žel kočárem a že ho taky vítali se všema poctama, je to prezident velký země, takže jako se mu těch poct jako státníkovi dostalo, ale poct jako státníkovi, prosím, to jako... Ale pozor, tento argument je lichý a zase nebyl dostatečně rozebrán. Británie si to může jako velmoc dovolit, Amerika si to jako velmoc může dovolit, protože se jedná o... A ty jsi asi zapomněl, že my se stáváme velmocní. No, to se zapomněl a taky jsem... Zůstal si prckem. No, ještě... Ale dneska to říkala ta paní Jermanová, že my jsme se odevřeli světu. No, ale já tady mám totiž, ta na mě udělala tak silný dojem, že já tady pak mám poznámky, to uvidíš, to ti udělá radost. Určitě, já to jenom krátce dořeknu. Británie nebo Amerika nikdy nevynechali tu příležitost připomenout ten stav lidských práv v Číně, protože je to vyvražďování, a tím už končím tedy o obětích, abych to tady příliš nezatěžkal, probíhá dodnes. Jo? V posledních 10 letech nějakých 65 tisíc lidí zabitých prostě. No to nebudeme rozebírat, je to prostě katastrofa. Ale Amerika i Anglie jim to velice vehementně připomínají, kdežto my se nezmůžeme vůbec na nic a dokonce na takovou vrbovací větu, že se od nich učíme, stabilitu. Jak stabilizovat společnost. A ta stabilizace společnosti, to je právě ta policejní represe. No, ale tak podívej, to, aby jsme to všechno nesváděli na prezidenta, který je teda velký činofil, no. Samozřejmě. Ale já dneska poslouchal rádio, když jsem jel sem a málem jsem se naboural, protože paní Jermanová říká, jestli si Čína organizovala vítače, je to její věc. Mm-hmm. To za prvé. Ano. No, když jich přijde 15 milionů, je to taky její věc. No já předpokládám, že budeš pokračovat. No, máme důležitější věci k řešení, než jestli někde visí vlajka. No, tak to je šílený, no. To je tak jako místo předsedkyně sněmovny možná, ona nebo co. No, jistě, no, tak... A když se jí ptali, jestli to nevadí u prezidenta, jako tobě to vadí, tak ona má pro tebe odpověď. Nerada kritizuju prezidenta, protože z nás politiků má největší mandát. No, ale ten mandát... Protože ho zvolili lidi, rozumíš? Jistě. Čili on už si může dělat, co chce. Ano, ale ten mandát je komplikovaný v tom, že my známe vlastně dva Zemany. Jeden Zeman v období federálního shromáždění, můj kolega, že od té doby, vlastně jsme si vždycky tykali, vlastně jsem ho měl rád pro jeho ostrovtip. A ten ostrovtip se v minulosti projevoval viděním právě těch potenciálních nebezpečí. Já jsem věděl, že o tom bude mluvit, tak jsem si naschvál vypsal jeden jeho... Jsme tady oba plný výpisků. Citát, kdy on říká v roce 96, že základní motivací pro pobyt v politice je zabránit úspěchu těm, kteří, kdyby k nám dnes přišli Číňané, si zítra nechají sešikmit oči, pozicí si nechají infikovat žloutenku a pak začnou psát do svých kádrových dotazníků, že již od dětství milovali rýži. Jo, čili... Mě zajímalo, v které fázi je on teď teda. Já myslím, že on je ve fázi té rýže, nakonec teda ve fázi rýže je celý národ, jo, protože... No. Ne, naopak, já přestávám z rýží. Jo, to já ne. To je výraz mýho jediného odboje tohle teď. A já si zase myslím, že my bychom si neměli pěstovat žádný odpor vůči čínskému lidu, protože čínský lid je prostě lid, který nejvíce trpí tou politikou komunistické strany. A že čínský lid je úžasný jednak ve své historii, ale i v tom, jak dobře uvaří. A vlastně jsou to i hezký lidi. Ale tohle, co my jsme viděli, to nebyl čínský lid, to byla čínská státní bezpečnost. No ne, ale taky to, že sem se dovážejí výtači. No, to je šílený. Oni máme, a když jim to chceš zabránit, tak ti natáhnou ránu a policista chrání výtače, protože to má nějak buď nařízený nebo v sobě, já nevím. Tak to mě přišlo jako, že jsem blázinci, protože to jsem tady zažil. A policista vlastně předvádí a zadržuje naše občany, kteří daleko mírněji se vlastně proti těm projevům brání. No. Když vidíš, co tam dělají naši občany, tak v podstatě ustupují a ukazují vlajku dál jámy, což je naše zahraničně politická, už vlastně od sametové revoluce, historická politika podporu Tibetu a dál jámy. A ne, to někdo ukáže a pomohl ho za to zavřou. Ale... No mimochodem, ono to vyvrcholo teda včera nebo převčírem ve zprávách, kdy někdo, kdo při Zemanově navštěvě Hradce Králové, prostě ukázal transparent nespokojenost a oni ho normálně polustrovali.
No ne, on byl na policii, oni si je předvolali, no. Ale dneska je dobrá zpráva, že je propustili. No tak je to dobrý. A že naopak prej přečinu nebo přestupku se dopustil ten, co se na ně vrhal. Ten no tak samozřejmě, nějaký, že to důležité, co tady, o co nám šlo a co musíme udržet, je prozápadní liberální demokratická politika. Tím prozápadní není myšleno, že budeme někomu odezírat z ústa nebo se nějakým způsobem přizpůsobovat, ale je tím myšleno, že to jsou určité hodnoty, které nám zaručují svobodu a které nám zaručují jakoby bezpečnosti a ekonomickou stabilitu. Počkej, a to když teď se stočíme na východ, jo, což to my mluvíme o Číně, ale tak pak potom ještě Rusko. No ne, ale počkej, ty si přehlíd to, že my jsme teď konečně asi 14 dní nezávislí. Konečně. Protože říkal právě prezident, že poslouchali jsme Evropskou unii a Spojené státy, no. Čili s Rusama a s Čínama budeme nezávislí, to jsou tradiční partneři pro úplnou nezávislost. A kordy seš malá země, to oni milujou. Oni nás budou čochnit úplně. No. Po cembroučku, no. A teď si udělej, co chceš. Jak jsi maličký. No, čili, a abych tě uklidnil, taky ta paní Jermanová říká v rádiu, že ona je euroskeptik, ale že když už jednou jsme v té Evropské unii, takže to musíme to. Oni tyhle lidi zapomněli, že Evropská unie vznikla proto, aby nebyla světová válka. No, takže právě. Oni chtějí válku a nevědí o tom. To je takový no, malej problém. No a potom problém. Je tady ještě jedna věc, která se tady rozmáhá, a to by bylo možno zarazit jenom pouhou logickou úvahou, že my neustále říkáme, oni v té Evropské unii nás něco. Jo. Ale to jsme my. My jsme v té Evropské unii, čili ona musí mluvit jako plurálu, co se nám nepovedlo, tak se nepovedlo i prostě našim přičiněním. Jo? Tak my jako. Evropská unie není ideální, ale je to souručenství státu, který prostě má nějaké jako hodnoty, které zaručují svobodný život přinejmenším. To je docela důležité. No hele, ale na druhou stranu, abychom neprobírali jenom tyhle ty hnusy, vy chystáte nějaký koncert s výběrem? No, to byste měli, dokud můžete hrát. Jako... No právě, já proto si myslím, že to je poslední koncert, protože je to teda 7. prosince tohoto roku v O2 Aréně a měl by to být největší, nejmonstroznější koncert pražského výběru. Taky musí být, protože to je veliká audience, ale určitě poslední přinejmenším v takovém rozsahu. Jednak ze zdravotních důvodů. To tam do toho vlezlo, víte, ale zdravotní. Ale i z politický. I z politické, jak to? No, protože uvnitř kapely jsou různé rozepře. Například jo, různé Vilém Čok, když se podíváš na internet, tak jako je na jiné názorové pozici. Jo, a i když já teda patřím mezi ty, kteří politiku do hudby netahají, tak jako jak se ta společnost jakoby rozvíjí. Rozvíjí, úplně se rozpolcuje. My už jsme vlastně dva české národy, že jo? To už začínáme cítit. No tak to samozřejmě určité konflikty přináší, no a jestli se to bude eskalovat, tak kdo ví, jak to dopadne s výběrem. A nebo to nějakým způsobem všechno přejde. No a ty zdravotní důvody, no tak co máte? Čombe Pavlíček má ty bypassy. No tak nějaký tři bypassy, že jo? To no, není ty moc. Máš co? Já mám vysoký tlak, jo. Cukrovku. No, tak to jde, ne. No, to je dobrý. To je dobrý, no. A Čok, tak ten je zdravý, ne? Čok, ten je zdravý. Ale ten je blbě na a to. A ten je ležák, Lauda, no. No to prostě nějaký felčar mu trhnul z páteří a 4 měsíce upoutal na lůžko, i když už teďko se z toho dostává. Jo, takže jsme všichni upnuti k tomu 7. prosinci. A tam to teda dáme, to si myslím, že bude skutečně monstrózní, protože taky to může být labutí píseň. No a nebude-li, my tím nenaháníme lidi, jo? Nebude-li, my budeme rádi a budeme pokračovat. Jo. No, ale tak... Jako když nebude poslední. Nebude-li labutí píseň. Ne, teď je taková moda, že ta kapela řekne, ten je poslední. No. A když lidi na ně chodí, tak řeknou, ten byl poslední v loňském roce. No, jistě. Tak no. Právě proto já to také nechci podávat. Říkám, že když budeme mít možnost, budeme pokračovat, ale zdá se, že už takhle velký nic neuděláme. No, a ještě mi řekni, jak je starý teďko Davídek? To je tvůj nejmladší syn, že jo? 4 roky, no. 4, no to je krásný, ne? No to je nádherný, no. No a já no. jsem, ale je to nádherný, je to prostě velká radost a každý takový jakoby komplikovaný životní příběh, který jste tady probírali a všude možně, to je jedno, člověk se přesto nějak překlene, tak potom vyústí v nějakého takového drobka. A to no tomu, každý příběh, to je šťastný příběh, no, když vyústí a to v drobka. Tomu dá zvláštní smysl, tak já samozřejmě no, to že máš jako miluju. Na co se upnout. A mám taky 3 další děti, které no právě, miluju. Ty to máš v jakém rozmezí?
No tak od 4 roku do 30. No tak to jde. Jedna, no, tak no, to ještě. Čili od dospělých opravdu po děti. No, no. Někteří no. už začínají být starší než ty vlastně. No, to je, já znám, no, já, taky. Já se cítím, na kolik se ty cítíš? Na kolik? No. To vůbec nevím. Já na 14. Já jsem sotva prozřel. Jo. No a nakolik se cítíš, to je jedno. No já se cítím na málo a to tělo mě zrazuje a nějak se mi to nelíbí, tak se snažím to nějak překonávat, ale ten duch může být mladý pořád. No, no to jo, no tak to je pravda, ale pamatuješ, když jsme byli mladí, vždycky nám o někom říkali, že je mladý duchem a pak vešel stařec úplně. No, no to je pravda. To je můj a oni případ, říkali, no. že je veselý, on řekl dva vtipy a usnul. To je stejný. No, jako se říkalo, že zemřel mladý, že mu bylo 65, no. No tak to mě vylítla nudle z nosu vždycky. Jsem říkal, aha, čili starý, to je 115, no. No jistě, no, no. No tak to víš, to tak se jako přihodí a najednou je to, no. No je ale to, ale tak když no. máš takhle malý dítě, to se říká, že omlazuje. No to určitě omlazuje, no. Takže to je dobrý právě říct partnerce, že když se cítíš starší, že potřeba se omladit. No jo, no, tak to už se mě netýká, to spíš ne. pro vás mladší, že jo, ale... Proč se tě to netýká? Ne, já už ne, člověče, už jsem se vyděsil z těch partnerek různých a tak... Jak já jsem to? Já jsem vyděšený. Ty se celý život prostě tak aktivně podílel na partner, až jsi se vyděsil. Ano, pokud tý ženě není nad 70, tak se ani neotočím dneska pro jistotu jo, už. A když jsi nad 70, takže tak bude kecáníčko. Tak se otočím, pak bude kecáníčko. A jsem sám a skládám a vlastně si to trošku docela užívám, protože vzpomínám na Beethoven, aniž bych se chtěl teda připodobňovat, chraň Bůh, ale vzpomínám na to, že on byl taky takový osiřelej a to potom můžeš furt pracovat. A ta práce a to skládání, to je něco, co tě prostě nepřestane bavit. No to jo, to tomu jo? rozumím. Takže to si trošku užívám a žádný vztahy už nejenom děti a... Neříkej, hele, neříkej. Ne, to už nevíš. Ne, to pro mě no skončilo. No to nevíš nikdy. Ale tak na druhou stranu, podívej, ty jsi šel na ministerstvo a tam jsi si vlastně našel partnerku, že jo? No jo, no. No, tak... No, to takhle, no, tak jako ten život takže, dělá okryku, víš. No, ne, takže ta partnerka, už jsem nebyl ministr, že už jí to přestalo bavit. Ne, já ne, to tak... není tak úplně, ty jsi tady griloval, takže... Já jí negriloval, no, ale byla tady no, kamarádka, no. Tak to prostě jak jakoby nedopadlo, že no, nedopadlo, tak když se nerozejdete vezli. Ne, ne, to ne, no, pozor, my jsme kamarádi no, a tak a... Ale tak jsem nastěhoval zase tu původní rodinu k nám, jo. aby děti byly doma. No a já tam dělám takového lepšího správce teď. No dobře, ale už to, že máš kam nastěhovat, je úspěch. No, že? To jako, jo, jsou no. lidi, co to musí objíždět, že jo. No, tak to není můj případ. A některý to ještě reklamují, že ta stará rodina má lepší byt než nová a takovýhle to tam není u tebe. Tak jsem to zaměřil tak, že prostě mým světem emocionálním jsou děti. No. A, no to jde. A hudba. A ono to jde. No tak, no, tak dobře, a ty děti, oni když jsou tvůrčí, že jo, jako dcera třeba co píše a tak dále, tam je ještě riziko, že o tobě napíše. No tak to píše. No a k těm se musíš chovat slušně, k těm dětem. No to je ono, já to nečtu pro jistotu, protože to nevím, jestli potom vůbec bych, ale píše hodně jako čerpá, ale myslím si, že se to teďko tato inspirace zarazí, protože teďko žiju opravdu jak starý mnich, jo. A docela si to užívám. Počkej, ty furt starý mnich a skládá. No ne, jako... no tak je to tak, je to tak. No a kolik? Nemyslíš, že vyrážím do pražské kaváren nebo co? A co bys tam dělal? No, no, tak, právě. Tam je ovčáček, no, ale všude. Který šmejdí, kdo tam chodí, no, jo. Ale co bys tam dělal, no a taky jsi tam už všechno viděl, ale tak zase, no, že bys celý dny byl doma a no, skládal. No fakt, že jo, člověče. Jo. Hmm. To je takový zvláštní způsob života. No tak přijdu, že jo, přijdu třeba na takový pořad, jako je tvůj a rád, to se rozptýlim. No ale odjedu odsud za půl hodinu, už zase tam sedím a skládám. A dělám nějaký smyčce a tak dále, že dělám hodně vážnou muziku, to mě taky baví. No a jako naplňuje mě to, víš, protože on ten jakéž, nebo já nevím, kdo to řekl, kdo by, jakoby požadoval ten klid na práci. Klid na práci. Tak on měl pravdu. Jo. No. Takže končíme jo. tím, že komunisti vlastně to vymysleli dobře. Tohle to vymysleli dobře, no. No vidíš, že no. spíješ za Milošem v podstatě. No to je... No. Michal Kocáb.